Dale, estoy explodiendo y damos post. Pulse en París, la peche, y menos va a ser mi leche. Luci, mu bylo pietrat, a odešel jsem ve 14 letech. Dělal jsem, že strejdu nemám rád, ale měl jsem ho rád od začátku až do konce. A te cukavy jsem měl nejradši. Sotva. Hustý. Ty tu tavy jsem měl nejradši, co jsem mohl potkat na dětským domově v Mostě. Měl jsem svůj potoj s bláchou, to jsem chtěl přesně mít svůj potoj s bláchou. Ale Peťa ne, a ne. A Justin byl taky se mnou na pokoji. A potom jsem šel za Ivet a jsem jí řekl, že Justina pokoji nechci, protože mě zlobil. I tak mě zlobí na bytě, ale mě to je jedno. Byl jsem na výletě, všude tam jsem se mohl podívat. Jo, strejda byl ten nejlepší, ale ten tata vecká taky. Naučila mě všechno, co jsem chtěl se naučit. Mě to už je teďka jedno. Umím, co jsem chtěl se naučit. Učitelka jsem byl, no bej, to ne. Já jsem to chtěl jenom zkusit, ale nevyšly mi v jich testy, protože tady jsem měl pomocníků. Dneska jsem měl úkol z češtiny a teta mi s tím pomohla, jak jsem to chtěl udělat. Styděl jsem se, ale zeptala se, čím chceš pomoct. Já jsem mížek z češtiny. A strýta se ptal, z jakýho domácího úkolu máš. Já jsem mížek z češtiny a včera 2019 jsem chtěl pomoct. Mi pomohla teta z matematiky. Mě vyšlo to stejný, co jsem chtěl mít. Strejda se ptal, jakýho domácího úkolu dneska máš. Já si mu řekl, že z matematiky. A strejda se zeptal, a umíš to vůbec? Já si mu řekl, že ano. A ještě čtení jsem měl. Jo, a teta Milka byla nejlepší, protože mě měla nejradši.
A říkala mi do očí, že jsem anděl, ale na bytě jsem byl jako čel. To jsem musel nejradši zabít časty na ploto, že mě provotoval. To je píseň z domova. Jo, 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 to je nejradši mám. A telesku jsem měl nejradši, a někdy mě zlobila, ej. Ale já jsem jí to vždycky odpustil. Ale Tereza ne odpustila za moji chybu. Já už chyby ne a nedělám. To je pro vás, pro dětský domov, jo. A jo, a jo, jo. Hej, co? Jsem složil písničku. Do dětský domov most.